Já jsem před x rokama navrhoval dětské hřiště a v té době jsem jim předávkoval můj kamarád dobrý a říkal jsem si, že schází na trhu něco, co by děti opravdu bavilo. A skutečná přednáška jako ve škole už ty děti trochu unavuje, tak proto vlak. Do tohohle vlaku jsme skopírovali místa, které děti nemají možnost navštívit a jsou to opravdu velice nebezpečná místa. A děti zde uvidí autohaváry, skot, jezení a můžou navštívit továrnu, kde se nám předávkoval ten náš hlavní hrdina. A zároveň se snažíme opravdu netradiční zážitkovou metodou a vzdělávat děti tak, aby si ten zážitek pamatoval na celý život. My tu třeba jsi kamarádi pěstují marihuanu a dávají si mezi sebou. Bohužel i to zadarmo, je to trestný čin. Vlak funguje 3 roky, navštívilo teď 55 000 dětí, 115 000 z Německa. Do Hradce Králové jsme přijeli za podpory města Hradec Králové a školy a rodiče s dětmi mají právě možnost odpoledne přijít zadarmo do našeho vlaku.